Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Michelin. Přestup na linku A. Pavlova. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Vyšehrad. Vyšehrad. Vystupujte vpravo ze stanice J.P. Pavlova. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Pražského povstání. Vyšehrad. Vystupujte vpravo ve směru jízdy. Vyšehrad. Vystupujte vpravo ve směru jízdy.
Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Pražského povstání. Ve směru jízdy. Vyšehrad. Vystupujte vpravo ve směru jízdy.